Kamera! Papka! Akce! Ježí! Papka! Akce! Tak pojď, akce! Akce! Tak jde. Kamera jede. Tak akce! Jede! Papka! Akce! Nemůžem? Tak akce! Tak akce! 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 Tak jdu, akce! Akce! Tak pojď, sedí si, sedí. Akce, připravit. Akce. Go. Tak, akce. A jede. Akce. Akce. Tak, akce. Já řeknu. Kamera běží. Tak, můžem? Akce. Já říkám akce. Akce. Tak, akce.